Takže jsme přijeli do Prahy a jsme v Praze. Teďka jsme na Florenci a jedem Bčkem na Českomoravskou, protože jdem do O2 Areny, hrajeme se Švédama semifinále a vedeme zatím 5-3. A no, jako nec... Jo, no, on je strašný kámo. Závislá mrtka. Cože? Mrk, mrk. Takže teďka jedem a druhá třetina to je u konce, teďka ta pojedeme do fanzóny k O2 Areně na třetí třetinu a doufám, že to vyhrajeme. Stačí si udržet 5-3. Takže kolik si typuješ, kámo, že to bude potom na konci? 6-4. Si typuješ, že to bude tak 7? 7-5. 7-5, kámo, 7-5. 7-5. Dáme. Já typu 7-2, teda 7-5 typuju. Já taky. Mhm, ty? 6-4. A ty? Já si myslím, že to jde až na 7-6. By mohlo být těsný, no. By mohlo být, kámo. Tak uvidíme, kdo má pravdu. Uvidíme. Natáčíme. Začal poprchá. Já nemám peníze už, takže tohle. Okay. Já jo. Co na to říkáš? Kámo, tady fronta je kokot, nevím proč. Super fucí kapky, kámo. To si děláš. Hele, takže máme teďka takový problém, fanzóna je úplně narvaná, takže nás tam nechtějí pustit. Tudíž jdeme fandit takový před O2 Arenu, prostě si to jdeme pustit. No, jdem tam. O2 Arena. Jo, dám ti hotspot. Začínáš to tryhardit skoro. Total. Kámo, to mi fakt jako 17 000 lidí, prosím. No armáda česká, ty jo. Znovu udržel modrou čáru. A je. Jsem zrovna koncert trošku více mě. Okay, jo, okay, něco se stalo, kámo. Nevím, ještě nevíme, zjistíme. Ještě to tady není. Buď oni nebo my, ale... Jo, kámo, počkej. A to budeme určitě my, kámo, protože... Tak asi. To jsi šíš, kámo, to? Přijeme pěkně, kámo. Přijeme pěkně, kámo. Ale stačí to vyjmarat, tak si to. Hezky. Jo, vole. No, tak to je jasný, kámo, dali jsme 7, kámo, že jo. Že to máme posunutý, vole. On to fakt skončí 7-3, já jsem to řekl, vole. Hej. Hokejka. Co dělá ten debil? Kámo, co je to za čuráka, vole? Co je to za zmrňa, kámo? To je čurák, vole. To máš hodně opožděný, kámo, ne? Já bych ho zbil, kámo, buzeranta, vole. Já ne, protože budeme nedal gol. Tak pojď. Jo, pojď. Jo! Ty vole. Pojď, vole, pěkný, kámo. Kámo. Hustý. Kámo, vedem. 7-3, vole. A kdo ho dal, kámo? Já jsem to neviděl, vole. Sedlák. Kámo, výborně. Sedlák, kámo. Trochu jako uch, kámo. Ty vole. My jsme teďka běželi s O2 Areny sem, vole. Kči je pěkně. Pojďme. Kámo, ty bosky úplně mě. Kámo. Fandíme, kámo. Je tam nefunguje ten zvuk, bohužel, takže... Jdem do metra. Ty vole. Kámo. A je tam ten zvuk, mám tady ten zvuk. Je to zvuk, se zvukem normálně. Kolik zbývá? 45 sekund, okej. Možná bude prodloužení. To bych chtěl vidět, kámo, z slova. Já nevím, jak to prodloužení je, když máš třeba 5-5. A, ok, tak to. Takže to nebude prodloužení, to je jasná víra. Tak to ano, já jsem tam nevyšel sebe. To nevadí, Peťo. Zavku!
děláš prdel, ne, vole. Fakt jo. Děláš v píču, kámo. Go, kámo. Ty vole. Tak to je hustý, kámo. Oni fakt dojel jsme. Super vymatlaný, super vymatlaný, kámo. Na poslední vždy 20... Na poslední vždy 20 vteřin, vole. A zase sedla, kámo. Kámo. Děláš prdej, jo. Kámo. Kolik za? Ty v nich náhodně, ne? Kámo, my úplně dáváme klídu. Kámo, super mega. Hlavně, že nikdy neprohráli. Nevystupujeme, nevystupujeme, budeme pokračovat normálně, to je jedno, že pojedeme tam. Kámo, šedem. To ty mi to nedohraju prostě. Co hráli, vole? Já vystupuji na Florenci, kámo. Ne, vole, mrdejka, se potom vrátíme metrem normálně. A co chceš dát tady, vole? Fandit, kámo. Fandit v metru, to má. No to má, kámo. Kolik sekund bývá? Že jsme dali ještě jeden, vole. Ok, takže je to furt 7-3, ok. Já to neplatil, vole. Nevím, z jakého důvodu, já jsem to neslyšel. Já právě ne. Ne, nechceš, poslední. Poslední, poslední. No, vystoupíme na tý, vystoupíme na muzeum. Ne, já to můžeme spát. To radši pojedeme na tom místo. Au. Au. Jo, vyhráli jsme do finále, kámo. Tak to je pohoda. Kámo. Kámo, jak to si to neplatilo? Netuším, ale jdem do finále, kámo. To mohlo být 8-4, teda 8-2, ne 8-6, nebo kolik to bylo? Ne, nevím. Takže názor na dnešní zápas. Kámo, Švédi. Co? Na dnešní zápas názor. Kámo, úplně zabitý, nevím. Švédi teda posrali, vole. Já jsem vystříkaj. Abych se ožeral. To metr, který je posílený na Českomoravskou, že jo? Maty, vyjádř se k tomu. To byl masakr 0-0. Do toho Česi! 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 Mateš, pojď se vyjádřit, co říkáš na konec druhé třetiny. No, je to ostrý, nevím, co mám čekat, protože Švýcaři i Češi mají hodně dobrou ofenzivu i defenzivu. Hele, posuňme se. Takže vůbec nevím teď. No, ale já se chci jako vyjádřit k tomu, že vlastně, jestli to teďka vyhrajem, tak jsme po 39 letech vyhráli, kámo, domácí mistrovství světa v hokeji. Zavlákám úplně. Kámo, total, to bude extrém. Teda. Tak šupnu mantinel. On už tam pohledně má pětí méně nás. To bylo. To bylo. To bylo. To bylo. To bylo. To bylo.